Já jsem se před časem připravovala na roli autistky v českém filmu Buko a během těch příprav jsem se zděšením zjistila, jak málo jsou podporovaní v České republice lidi s těžkým autismem a jejich rodiny. A pak jsem začala přemýšlet, jakým způsobem bych já mohla přispět k tomu, aby se ta situace zlepšila. A krátkou dobu na to jsem byla oslovena, abych se stala jakousi velvyslankyní kalendáře Labyrint světa a Ráj srdce, který je krásný a jehož výtěžek bude věnován právě na stavbu domu, kde budou bydlet lidi s autismem. Já jsem přesvědčená o tom, že společnosti se daří tak dobře, jak se daří jejím nejslabším členům. A Jan Amos Komenský v Labyrintu světa a Ráji srdce napsal, že všichni stojíme na společném jevišti velikého světa a cokoliv tam se uděje, všech se týče. Já s tím souhlasím a pokud s tím souhlasíte taky a chcete přispět k nějaký rovnováze světa, tak si můžete tenhle krásný kalendář koupit na www.komenský400.cz. Děkuju.